tisíc, já platám pro všechny hlíčky, na Křimice ujíždí klukům z venkova, ujíždí Audina A6, červené barvy, má C-čkovou značku, už jsou v Křimicích, jo? Jede směr Vejprnice. Kdo jede na místo? Potom předěl 713, jdem tam. Jo, rozumím. Dej mi ještě to půjde jede. V Křimicích jede směr Vejprnice. Ten pojďte kudu, ale zkus se z rámen nadspat za něj, ale zkusím s Kodiakem předjet, ať ho vybrzdíme. To narazilo. Občel směrem nádraží ve Vejprnicích, jo? Pro všechny hlídky, Vejprnice, přejezd, vlakový přejezd, dopravní nehoda to vozidlo. Do kameru. Kluci, projížděl jsem a šli půl Hrádku, jak je bar 603. Ano. Hrátku, jeď, no? jeď. Jak je bar 603? Tak počkej, tak. Tam jsou, ve dvoře. Tam jsou ty kluci. Zůstaň. Policie, stůj! Stůj ti říkám! Běží na dva lova! Červená bunda! Takže beru zpět k Hrádku! A ten s tou modrou mikinou taky! Ulice Ruska! V modré vykyně vešel do toho podchodu Čapovi. Ani se dají nic na zemi. Lejí si! Ruce dozadu. Jednoho mám už 603. Natáhni si nohy. Šel tam 100%, jsem ho viděl do toho tunelu a takže tam někde směr Ruska. Sokolovská. Jo, večerka už to vypustí a máme v hlavním čase, tam je zmán podvoze. Jo. No, to nemůžu. Nemůžete? Tak už jsem se za tebou pokračný. Naběhal dost, nemyslíš? Tak já nevím. Když jste v patraní, tak taky budete utíkat, ne? Stando, ale je možné, že on potom z toho tunelu zas vyběh a běžel dál po té Ruské, já už nevím, jo? Já jsem zaběhl za roh. Můžu si zapalit? Teď potom? Ne, teď ne. A potom? Tady, pojď z té strany. More, já jsem jak nějaký Pablo Escobar.
Ano. To seš. Tady se opříš, nemám kontrolu. Jasné. Tomu vypadlo ten mobil. Proč ujíždíš? To bude se mluvit. Máš zákaz? Zastav, zastav.
kam letěl? Hele, někam nám jsem zdrhnul, vypadá to, že je někde v nějakém tom baráku, někam prostě jsem zaběh. Jeden je potřebu, aby někdo počkal tady. Okay. To bych typoval tady nebo tam. Ale prosím tě, ve vnitrobloku nás tady nějaký chlapi navedli, že měl zaběhnu někam do těch garáží ze štítního, co vedou směrem jakoby k nádražní, jo. Mene zákona, stoj! Otoč se! Ruce za záda, druhou ruku za záda! Dráha směr Dubina. Jedem do Šice. Na Svitelný, jedem na Dašice směrem. Pojedeme směr Dašice. Zminý. Nehoda. Nehoda zminý. Pojďte, moje zákavení, srazem! Na zem, ty vidět ruce! Tam to projekt letější dolů, vole, jako k národní. Teďko vybíhá na národní. Přijde na Hlazovský, tady byla menší potička mezi pár osobama. Jedna osoba se dala před náma na útěk. Tak jsme ji doběhli v čase 3:10 na ty chvaty a přiložený pouta. Jelej! Ruce! Please, I'm a jumper, please. Sorry, I didn't do anything, I'm sorry. I'm scared, mate. Please, I'm a jumper. Sorry. Tak teď nacházíme se teda zpátky na tý Hozarský, máme tady toho útočníka i toho poškozenýho. V tuhle tu chvíli byla místo, nebo přivolána hlídka státní policie, aby rozhodla, zda to bude v rámci výtržnictví či přestupku. Tak na místě Bulldog 111 tady teda rozhodl o tom, že trestný čin to není, že to teda zůstává v gesti do řešení. Hlídky metro 19, se prosím tě ve 3:45 sejmu ty pouta. Co se týče toho jednání, tak to bylo řešeno na jiné hrubé jednání, sankcí 2000 korun, kterou tyčně zapletl na místě,
A teďko mě teda tu přistavují na barák, musel uřadě. Ano, rozumím, děkuju. Is penalty 2000, check out. 3000. Yes, yeah. Okay. Okay. 500, 1000, 2000, 4, 6.